Severní moře, hluboká noc, ledové ticho pod hladinou. Někde v tom tichu se pohyboval stroj, o kterém Západ desítky let neměl ani tušení. Sovětský svaz dokázal stavět ponorky tak utajené, že jejich samotnou existenci dlouho nepřiznali ani vlastním důstojníkům. Některé z nich byly rychlejší než tehdejší torpéda, jiné se ponořily hlouběji, než kam se kdokoliv jiný odvážil, a o některých dodnes nikdo přesně neví, kudy plují a co tam vlastně dělají. Dnes vám představím 5 nejtajnějších sovětských ponorek, které byly skutečnými duchy oceánů. Pojďte se ponořit se mnou. Začneme strojem, který byl spíš plovoucí laboratoří než klasickou bojovou lodí. Jmenoval se S-99 a oficiálně patřil k projektu 617. Když na jaře roku 1945 padl Berlín, sovětští specialisté se vrhli na trofeje, které po sobě zanechalo německé válečné loďstvo. Z dnešního pohledu je až dech beroucí, co všechno tam tehdy našli. Konstrukční výkresy, modely, materiály, nedostavěné trupy a celé týmy německých inženýrů, kteří najednou stáli před 2 možnostmi. Pracovat pro Moskvu nebo zmizet. Většina si vybrala první variantu. Nejvíc Sověty zajímala jedna konkrétní technologie. Waltherův cyklus. Princip byl elegantní a v tehdejší době přímo revoluční. Místo, aby ponorka pod hladinou spalovala vzduch, který si přivezla s sebou, využívala vysoce koncentrovaný peroxid vodíku. Ten se v reakční komoře rozkládal na kyslík a vodní páru a roztáčel turbínu. Najednou jste mohli plout pod vodou rychle, dlouho a hlavně bez nutnosti vynořovat se kvůli šnorchlu. Pro tehdejší námořnictvo to byl skoro zázrak. Stalin tu myšlenku miloval. V Leningradu, v konstrukční kanceláři tehdy známé jako TSK B-18, dnes proslulé pod jménem Rubin, se sovětští inženýři pustili do rozplétání německých výkresů a do jejich postupného přepisování do sovětských norem. Vedl je konstruktér Antipin. Tým, který kolem něj vznikl, sahal od chemiků přes metalurgy až po námořní důstojníky. Práce trvala roky. Trup, dlouhý něco přes 62 metry, postavili v leningradské loděnici Sudomech. Kýl položili roku 1951 a do služby ponorka oficiálně vstoupila roku 1956. Pod hladinou dokázala S-99 vyvinout rychlost přes 20 uzlů. To bylo na 50. léta opravdové zjevení. Pro srovnání, běžné diesel-elektrické ponorky tehdy pod vodou sotva přesáhly 8 nebo 10 uzlů. Posádka, která se na palubu nalodila poprvé, ale nemohla věřit vlastním očím. Místo obvyklých akumulátorů zabíral větší část trupu složitý systém speciálních cisteren s peroxidem vodíku. Námořníci té tekutině začali říkat tekutina, na kterou se ani nesmí kýchnout. Stačila totiž jediná chyba, jediná prasklina, jeden úkap a peroxid začal okamžitě reagovat s čímkoliv organickým, s oblečením, s lidskou kůží, s izolací kabelů. Stačilo, aby kapka stekla na olejovou skvrnu a v útrobách trupu vzplal požár, který se nedal uhasit ničím obvyklým. Mužstvo proto mělo zvláštní instrukce. Při sebemenším podezření okamžitě smívat zasaženou plochu obrovským množstvím čisté vody, jinak hrozila reakce, kterou už nikdo nedokázal zastavit. A přesně tady ležel ten největší problém celého programu. Loď byla extrémně nebezpečná. V roce 1959 k té obávané havárii opravdu došlo. Při zkušební plavbě se v jedné z cisteren vznítila reakce, kterou už nikdo nedokázal zastavit. Ozvala se rána, otřáslo to celým trupem a chodbou se valil bílý dým. Loď se zázrakem nepotopila, posádka se zachránila, ale velení námořnictva si vyvodilo důsledky. Projekt se utlumil a peroxidové ponorky šly k ledu. Sověti totiž v té době už věděli, že se rodí něco nesrovnatelně lepšího. Atomový reaktor. Pro Západ zůstávala S-99 po celou dobu skoro úplným duchem. Americké rozvědky tušily, že Sověti s peroxidem něco zkoušejí. Naráželi na fragmenty depeší,
ale o existenci konkrétní lodi se dozvěděli až dlouho po jejím vyřazení ze služby. Možná i proto, že Sověti sami ten projekt rychle pochovali a o své peroxidové rychlici raději vůbec nemluvili. Příběh ale jeden důležitý odkaz zanechal. Díky S-99 ve svazu pochopili, že další generace podmořských lodí nemůže běžet na něčem, co kdykoliv vybuchne. Musí běžet na atomu. A právě tahle myšlenka otevřela dveře všemu, co bude následovat. V přístavu, kde nakonec dosloužila, se podle vzpomínek důstojníků na ní dívali se směsicí úcty a hrůzy. Úcty proto, že rozšířila hranice možného. Hrůzy proto, že každý, kdo na ní sloužil, věděl, jakou loterii každou plavbu hrál. Jeden z jejich bývalých důstojníků prý ještě dlouho po vyřazení tvrdil, že nejhorší noci ve svém životě neprožil v zimě v Murmansku, ale uvnitř té lodi, kdy slyšel, jak peroxid uvnitř cisteren tiše bublá. A jedna otázka přímo pro vás. Měli byste odvahu sloužit na lodi, kde každá kapka tekutiny mohla znamenat výbuch? Napište do komentářů jediné slovo. Ano nebo ne. Jsem na vaše odpovědi opravdu zvědavý. Druhým duchem hlubin byla loď, která dostala přezdívku, jakou by si žádný kapitán nepřál. Říkalo se jí Nagasaki. Nesla označení K-27 a patřila k projektu 645. Její příběh je možná tím nejdramatičtějším, co kdy sovětské podmořské loďstvo zažilo. Zrodil se v hlavách inženýrů, kteří se nespokojili s tím, co všichni ostatní považovali za hotové řešení. Klasické tlakovodní reaktory potřebovaly velké chladicí systémy, hodně místa a hlavně byly poměrně hlučné. Sovětští konstruktéři ze SK P-143, dnes známém pod jménem Malachit, dostali ambiciózní zadání – postavit ponorku, kterou pohání reaktor s tekutým kovem, konkrétně s eutektickou slitinou olova a vismutu. Vedl je hlavní konstruktér Nazarov. Princip byl geniální. Tekutý kov dokázal odvádět teplo mnohem efektivněji než voda. Reaktor mohl být menší, výkonnější a teoreticky i tižší. Jeden zásadní háček ale existoval. Slitina olova s vismutem musela být po celou dobu životnosti reaktoru udržována nad teplotou 125 stupňů Celsia. Kdyby stuhla, reaktor by se proměnil v nehybný blok kovu. Navždy. Nedalo by se s ním už nic dělat. Ani v přístavu, ani v doku, ani v žádném ze sovětských zařízení. To byl zcela nový druh zodpovědnosti, kterou museli posádky i pozemní servisní týmy unést. Reaktor nikdy neusnul. Topil se v něm pořád. I když loď stála v přístavu. I když posádka spala. I když právě probíhaly opravy. Loď byla postavená ve velké severodvinské loděnici Sevmaš. Kýl položili roku 1958 a do služby ji předali na začátku roku 1963. Měřila přibližně 109 metrů. Ponořená vážila kolem 4,5 tisíce tun a pod vodou zvládala až 30 uzlů. To z ní v té době dělalo jednu z nejrychlejších ponorek světa. Sovětský svaz tuto loď zařadil do severního loďstva a od první chvíle ji obklopoval valem mlčení. Posádka prošla speciálním výcvikem. Důstojníci podepisovali výjimečné závazky mlčenlivosti. Když loď vyplouvala, neoznamovalo se to ani jiným posádkám stejného přístavu. K-27 prostě zmizela ve tmě a vrátila se, kdy chtěla. Pak ale přišel ten den. 24. května roku 1968 při plavbě v Barencově moři došlo k poruše chlazení v prvním okruhu reaktoru. Část paliva se uvolnila do chladiva, radioaktivní páry pronikly do reaktorového oddílu a odtud dál. Strojníci, kteří byli nejblíž, dostali během několika minut smrtelné dávky záření. Posádka se snažila o všechno možné, ale ozáření už dopadalo i na ty, kteří byli za přepážkami. 9 námořníků na následky ozáření zemřelo. Desítky dalších si odnesly zdravotní následky na celý život. Loď se vrátila do přístavu pomalu, tiše, jako by sama věděla, že nese něco, co se nesmí pustit ven. Když ji v doku otevřeli,
Technici museli pracovat v improvizovaných ochranných oblecích. Část přístrojů byla v zóně, kam živý člověk dlouho vůbec nemohl. Nikdo neuměl reaktor opravit. Slitina olova s vizimutem totiž neodpouští chyby. Po dlouhých debatách padlo rozhodnutí. Loď bude potopena. 6. září roku 1009 Set 82 ji v Karském moři u břehu Nové Země slavnostně poslali ke dnu. Reaktorové oddíly vyplnily konzervační směsí a nechali ji padnout do hloubky kolem 50 metrů. Pro Sověty to znamenalo definitivní tečku. Pro Západ však zůstávala K-27 celé dlouhé roky tajemstvím, o kterém se vědělo jen z útržků zpravodajských zpráv. A přesto se její technologie nevytratila beze stopy. Posloužila jako základ pro mnohem slavnější rychlou ponorku, která se dnes na západě označuje jménem Alfa. Ironie celé té tragédie spočívá v tom, že právě nejnebezpečnější experiment Sovětům otevřel cestu k jednomu z jejich největších technologických úspěchů. Místo posledního odpočinku K-27 se mimochodem dodnes nachází pod vodou v ruském arktickém šelfu. A dodnes je sledováno mezinárodními ekologickými organizacemi, které opakovaně varují, že palivo uvnitř reaktoru se časem může stát rizikem pro Karské moře. Příběh té lodi tedy neskončil potopením. Ten zatím pokračuje, jen v dramaticky pomalejším tempu. Mimochodem, jestli vás tahle podmořská tajemství baví a chcete víc příběhů z tajných koutů sovětské techniky, dejte tomu videu palec nahoru, přihlaste se k odběru a do komentářů napište, jakou techniku mám v příštím díle rozebrat. Ať vím, co vás zajímá nejvíc. A teď zpátky dolů do tmy. Třetí v naší pětici je loď, která si vysloužila přezdívku Zlatá rybka. Nikdo jí nedal proto, že by byla krásná. Dostala ji proto, že stála jako celý zlatý poklad. Mluvíme o K-162, jediném exempláři projektu 661, který se na západě objevoval pod kódovým označením Papa. A tahle ponorka přepsala učebnice námořní fyziky. Sovětské admirály na začátku 60. let trápila jedna konkrétní otázka. Jak dostihnout americké letadlové lodě, které brázdily oceány rychlostí kolem 30 uzlů? Konvenční atomová ponorka té rychlosti sotva stačila. Konstrukční kancelář SK B143, později Malachit, dostala zadání, které znělo téměř utopicky. Postavit ponorku schopnou plout pod hladinou nejméně 40 uzlů. Hlavním konstruktérem se stal Nikolaj Isanin, později ho ve vedení vystřídal Voroncov. Tým se rozhodl pro krok, který nikdo před nimi neudělal. Celý trup z titanu. Titan je lehký, neuvěřitelně pevný a nepodléhá magnetismu, což znesnadňuje detekci magnetickými hlubinnými senzory amerických letadel proti ponorkám. Má ale jednu velkou nevýhodu. Hrozně se s ním špatně pracuje. Svary musí vznikat v atmosféře čistého argonu, jinak materiál ztrácí pevnost. Sevmaš musel v Severodvinsku postavit zcela nové haly, vyškolit svářeče a vyřešit problémy, se kterými se sovětští hutníci dosud nesetkali. Náklady letěly do nebe. Cena celé lodi mnohonásobně překonala odhady a právě proto ji námořníci pojmenovali Zlatá rybka. Říká se, že kdyby ji někdo skutečně přepočítal na zlato, vyšlo by to na stejno. Kýl byl položen roku 1963, ale stavba se kvůli technologickým potížím protáhla. Do služby loď vstoupila až ke konci roku 1969. K-162 měřila přes 107 metrů. Ponořená vážila kolem 7000 tun a pohon zajišťovaly dva atomové reaktory typu OK-300 o celkovém výkonu kolem 160 MW. To samo o sobě bylo na ponorku obří číslo. Pravý šok ale přišel až při zkušební plavbě. Při testu v prosinci roku 1009 Set 71 loď vyvinula pod hladinou rychlost 44,7 uzlu. To je něco kolem 83 km za hodinu. Pod vodou. Tento podmořský rychlostní rekord nebyl nikdy oficiálně překonán a stojí dodnes jako pomník bláznivé sovětské ambice.
Když posádka při tom testu sledovala ukazatel rychlosti, několik důstojníků prý nedokázalo věřit vlastním očím. Otřesy trupu byly silné, ale loď držela. Voda kolem se valila jako uragán, ale loď držela. Titanový trup, do kterého inženýři vložili tolik nadějí, prokázal svou genialitu. V kontrastu s tímto úspěchem ale stál jeden zásadní problém – hluk. Při těch nejvyšších rychlostech vibrace a kavitace zaplavili oceán natolik, že K-162 se proměnila v plovoucí hudební nástroj. Americké sonary ji při sprintu zachytávaly i ze stovek kilometrů. To byla pro stínovou loď tragédie. Z lovce se stávala kořist. Když chtěla zaútočit, stačilo zrychlit a celý oceán věděl, kde je. Kromě toho byl titanový trup tak drahý, že o sériové výrobě nemohlo být ani řeči. Sověti vyrobili pouze jediný exemplář. Loď sloužila do roku 1988 a poté byla vyřazena. Většinu provozní doby strávila v testovacích plavbách a krátkých nasazeních, nikdy se nestala součástí běžné bojové sestavy. A pro Západ? Pro Západ byla K-162 po celá 70. léta noční můrou, kterou nikdo nedovedl plně pochopit. Když ji jednou doprovázeli při manévrech, jeden americký analytik prý napsal větu, která se stala legendou. Plave, jako by se nás chtěla zeptat, jestli ji vůbec dokážeme dohnat. Ne, nedokázali. Zlatá rybka jim zmizela pod vodou jako sen, který se rozplynul s úsvitem. A přesto bez ní by neexistovaly ty mnohem proslulejší titanové ponorky pozdějších let. K-162 byla doslova matkou všech sovětských rychlých titanových plavidel. Bez její bolestivé, drahé a často šílené pouti by Sovětský svaz nikdy nedokázal vyvinout ani slavnější třídu Alfa, ani novodobé útočné ponorky třídy Jásen. Čtvrtá loď v našem výčtu je možná nejtragičtějším příběhem celé sovětské podmořské éry. Ponorka K-270 Komsomolec, projekt 685, krycím jménem Plavník. A pokud Zlatá rybka ohromila rychlostí, tahle loď ohromila něčím úplně jiným, hloubkou. 60. a 70. léta byla pro sovětskou podmořskou strategii zlomová. Americké stíhací ponorky uměly sestoupit asi do 450 metrů a tam si připadali bezpečně. Sovětští inženýři dostali otázku, jestli by nešlo stavět lodě, které by se těmto hlubinám vysmály. Konstrukční kancelář Rubin v Leningradu, vedená nejdřív Klimovem a později Kormilicinem, sáhla po stejném materiálu jako Zlatá rybka, po titanu. Tentokrát ale s úplně jinou prioritou, ne rychlost, ale tlak. Trup z titanové slitiny musel snést tlak, který je v běžné lidské mysli těžko představitelný. Na hloubce kilometru působí na každý čtvereční centimetr lodního obložení přes 100 kg tlaku. Stěny trupu musely být dimenzovány tak, aby loď nepraskla jako vejce v ruce silákovi. Stovky inženýrů strávili roky výpočty, simulacemi a experimenty s miniaturními modely. Zkušební trupy se zatěžovaly v obrovských tlakových komorách v Leningradě tak dlouho, až praskly, aby konstruktéři přesně věděli, kde leží hranice. Sevmaš dokončil stavbu této unikátní lodi a do služby ji předal koncem roku 1983. Komsomolec byl dlouhý 117 metrů, ponořený vážil kolem 8,5 tisíce tun a pohon zajišťoval jediný reaktor OK 650 o výkonu kolem 190 MW. Posádka čítala 69 mužů. Pod vodou mohl letět rychlostí přesahující 30 uzlů a ve výzbroji nesl jak klasická torpéda, tak střely s jadernou hlavicí. A pak přišel ten okamžik, kvůli kterému loď vstoupila do dějin. 4. srpna roku 1985 dosáhl Komsomolec rekordní hloubky 1027 metrů. 1027 metrů pod hladinou. Žádná bojová ponorka tam před ním ani po něm nikdy nebyla. Posádka prý slyšela trup, jak praská. Nepraská prasklinami. Praská kovovým zpěvem, který titan vydává, když ho obrovský tlak natahuje a stlačuje zároveň.
Mužstvo mělo jasné rozkazy. Při sebemenším podezření z porušení trupu se okamžitě vynořit. Žádný kapitán nemohl jen tak svévolně zkoušet, co všechno ještě loď snese. Sovětští admirálové měli důvod k oslavě. Měli loď, kterou nemohlo dostihnout žádné nepřátelské torpédo. Žádná zbraň té doby nebyla schopná na takovou hloubku zaútočit. Pokud chtěla americká stíhací ponorka Komsomolec ohrozit, musela by ho předem překvapit ve výhodné pozici. Jinak prostě nestačila. A přesto měl Komsomolec slabinu, kterou si nikdo netroufl vyslovit nahlas. Stárnoucí elektroinstalace a požárně nedostatečně odolné materiály v interiéru trupu. Velký důraz se kladl na to, co loď snese zvenčí. Méně už na to, co se může stát uvnitř. 7. dubna roku 1989 při hlídkové plavbě v Norském moři vypukl ve strojovně požár. Plameny se rozšířily nečekanou rychlostí, hořel kabelový kanál, hořela izolace, hořel kyslík. Posádka bojovala statečně, jenže loď začala ztrácet plovatelnost. Po několika hodinách marného úsilí se Komsomolec potopil do hloubky přes 1,5 tisíce metrů. Z 69 mužů na palubě jich zemřelo 42. Někteří v ledové vodě, kde život vydrží jen minuty. Někteří uvězněni uvnitř lodi. Pro Západ to byl šok dvojí. Tragický, protože tolik lidských životů. A taky odkrývající, protože do té chvíle vlastně nikdo na druhé straně Atlantského oceánu plně nechápal, jak daleko Sověti v titanové konstrukci došli. Komsomolec leží dodnes na dně Norského moře a jeho reaktor a torpéda s jadernou hlavicí spí spolu s ním. Ekologové z různých zemí ten vrak monitorují každých pár let, protože strach z úniku radiace nikdy úplně nezmizel. Komsomolec se tak proměnil ve dvojí pomník. Pomník inženýrské genialitě, která dokázala dostat člověka tam, kam ho předtím nikdo nevzal. A pomník tragické pravdě, že někdy je nejnebezpečnější ne hloubka, ale obyčejný kabel za přepážkou strojovny. Poslední ze záhadné pětice je možná tou nejtemnější. O lodích projektu 1910 s krycím jménem Kašalot se totiž oficiálně neví skoro nic dodnes. Na západě je analytici označují jako třídu uniform a podle všeho dosud plují. Tedy, jejich přímé nástupkyně určitě plují. A některé z nich možná dělají věci, o kterých byste raději nevěděli. Příběh začíná v 70. letech. Sovětský svaz si tehdy uvědomil, že podmořské telekomunikační kabely, ležící na dnech oceánů, představují nesmírně cennou zpravodajskou kořist. Komu se podaří se k těm kabelům nepozorovaně dostat, ten může odposlouchávat ekonomické zprávy, vojenské depeše, diplomatické signály. Jenže kabely leží často hluboko. Někdy stovky metrů pod hladinou, někdy ještě víc. Žádná běžná atomová ponorka tam nemohla. Konstruktéři z Malachitu, vedení Bavilinem, dostali zadání postavit malou, ale extrémně houževnatou speciální loď. Ne válečnou ponorku, ale ponorku špionku. A k tomu vybavení, které dokáže pracovat doslova na dně oceánu. Loď byla podstatně menší než klasické atomové podmořské obry. Měřila kolem 69 metrů, vážila něco přes 2000 tun pod vodou a její posádku tvořilo pouhých zhruba 30 lidí. Trup byl ze speciální titanové slitiny, navržený pro provoz až do hloubky 1000 metrů. Pohon zajišťoval malý jaderný reaktor speciální konstrukce. Loď byla položena v leningradské loděnici Admiraltejské verfy, dnes známé jako Admiraltejské loděnice, a první kus vstoupil do služby v polovině 80. let. Sověti jich celkem postavili 3. Označovali je AS-13, AS-15 a AS-16. Tyhle lodě nepatřily klasickému námořnictvu. Provozovala je tajemná správa pro hlubinný výzkum, dnes známá pod zkratkou GUGI. To je organizace, kterou ruské námořnictvo ve svých veřejných dokumentech zmiňuje extrémně neochotně. Co kašaloty dělali? Oficiálně sbírali oceanografická data. Neoficiálně se ví, že měli speciální manipulátory, robotická ramena
a komory schopné pracovat v obrovských hloubkách. A taky to, že je k cílovým oblastem převážely větší mateřské lodě upravené tak, aby se kašalot k cíli dostal co nejnenápadněji. Sověti tomu říkali nosič a pasažér. Pasažér se odpoutal kdesi v hlubinách a zmizel. Mateřská loď pokračovala v plavbě, jakoby nic. Když po několika dnech malá ponorka splnila úkol, vrátila se a opět zakotvila pod kýlem nosiče. Pro pozorovatele z hladiny vypadalo všechno úplně normálně. Měli i své slabé stránky. Malý reaktor omezoval výdrž a dosah. Posádka 30 lidí byla v malém trupu vystavena dlouhým, izolovaným pobytům, které byly z psychologického hlediska extrémně náročné. Strávit i jeden týden v nehybném stoji na dně oceánu, kde vás na hladinu nikdo nedostane a kde každou hodinu posloucháte praskání titanů, je něco, co normální lidská psychika sotva snese. A samotná hloubka, ve které pracovali, znamenala, že v případě poruchy nebyla prakticky žádná naděje na záchranu. Žádná konvenční záchranná akce do 1000 metrů nedosáhne. Pro Západ to bylo ze všech 5 lodí to největší tajemství. Americké námořnictvo o existenci speciálních hlubokomořských lodí Gugi tušilo, ale konkrétní informace přicházely jen po kapkách, často s mnohaletým zpožděním. Když některá z těch lodí proplouvala kolem norských fjordů, vyvolala vždy pozdvižení. Norské hlídkové letouny létaly do míst, kde se podezřelá aktivita odehrávala, ale obvykle už nikoho nezastihli. Dodnes se vědci a analytici hádají, kde přesně kašaloty operovali, co všechno fotografovali a kolik podmořských kabelů ohmatali. A právě ten pocit, že někde v ledových vodách u Sibiře nebo v atlantských hloubkách stále pluje něco, o čem nemáme úplné informace, dělá z těchto lodí možná nejpravdivějšího ducha našeho seznamu. Ducha, který nikdy nezmizel. Stojí za zmínku, že nástupkyně kašalotů, projekt 1111, takzvané Paltusy, postavili Sověti ještě v 80. letech a o nich se ví ještě méně. A to už vůbec nemluvíme o lodi AS-31, známé jako Lošaryk, která se až po havárii v roce 2019 dostala alespoň částečně do médií. Sovětský a ruský hlubokomořský program tak pokračuje dál a dnes je možná aktivnější než kdykoliv předtím. Tak, 5 příběhů, 5 lodí, 5 tajemství, která Sovětský svaz ukrýval tak dlouho, jak jen mohl. Některé z nich žijí dodnes jen v dokumentech, jiné spí na dně oceánu a o těch posledních se možná dozvíme až za desítky let. Jestli vás tohle vyprávění chytlo, nezapomeňte na palec nahoru, odběr a komentář. Napište mi, která z těchto ponorek vás nejvíc překvapila a o jaké další sovětské technice byste chtěli příště slyšet. A pamatujte, hluboko pod hladinou je pořád mnohem víc příběhů, než kolik jich kdy svět uslyší. Děkuji, že jste se mnou ponořili.